Já jsem házel začal hrát tady v Zubři od nějakých standardně mladších žáků nebo přípravky, kde jsem se přes dorostenecké týmy dostal do A týmu tehda s panem Hargašem, který se nás vytáhnul jako pár mladíků. A myslím, že ten celkový příchod tady do Zubři byl takový určité vnesení takového, řekl bych, profesionalismu nějakého. Bylo to takové, myslím, hodně povzdvížení tady pro celý klub, nejenom pro nás, pro hráče. Na to určitě vzpomínám rád, protože mi to určitě dalo hodně do té budoucí kariéry, to, že jsem vlastně od tak mladého věku jsem byl směřován k tomu profesionálnímu působení. Tak mé působení v Prešově začalo vlastně, když jsem začal trénovat ještě tady sezonu, ale v půlce přípravy jsme se nějak domluvili, že prostě odejdu. A tak byl to samozřejmě skok, byl to skok ať pro mě, protože jsem byl tady chlapec z dědiny, kde jsem se dostal do Prešova, který měl 100 000 lidí, bylo to takové, už to bylo trošku pro mě takové nové. Co se týče házené, tak to bylo samozřejmě úplně jiné, protože pan majitel preferoval více soutěží v jedné sezóně, takže ta zápasová dávka tam byla velice velká. Já jsem si tam vyzkoušel samozřejmě pohárové utkání, ať Ligu mistrů nebo pohár EHF, což jsme vlastně každým rokem působili v nějaké takové soutěži, a posléze potom i SH Liga. Takže pro mě to bylo určitě rozdíl, co se týče výkonnosti. Ty zápasové dávky byly tak velké, že člověk se soustředil v podstatě jenom na zápasy. Těch tréninků na ty tam moc prostor nebyl, ale určitě to byl jakoby dobrý krok do těch dalších kroků v té mé kariéře. Z Prešova jsem následně odešel do polského týmu Azoty Pulavy, kde jsem podepsal smlouvu na 2 roky, ale díky malé zápasové vytíženosti jsem se domluvil s majitelem klubu, že po roku ukončím účinkování v Pulavách a poté jsem odešel do Francie, do druhé ligy. Ve Francii to bylo tak, že jsem podepsal první smlouvu do týmu Milus, ale tam nastaly nějaké problémy a ten tým vlastně po nějakém 3týdenním přípravě se nějak rozpadnul kvůli nějakým finančním problémům. A já jsem tehda vím, že jsem chtěl zůstat ve Francii tu sezonu, tak mi tehdejší manažer sehnal tým Saint-Gratien, který postoupil z 3. do 2. ligy. Ale tam ta sezona vůbec nevyšla, tam jsme vyhráli snad 2 zápasy z celé sezony, takže jsme skončili poslední. A potom jsem se dostal do týmu Logroño La Rioja ve Španělsku, kde už to bylo potom značně jiné a úspěšnější. Ať to bylo samotnou zemí, když Španělsko je pěkná země u moře a s dobrým jídlem, s dobrou atmosférou, celkově lidi se tam k sobě chovají nějak jinak, bych řekl, jsou takový víc sdílnější, dokážou si asi, řekl bych, víc užívat trochu ten život. A co se týče té házené, tak to bylo všechno na maximální profesionální úrovni. Zápasy byly kvalitní, trenéři byli kvalitní. Myslím, že španělská liga, i když zažila nějaký strmý pád po krizi, která byla, a značně se omezily finanční prostředky a možnosti, tak si pořád udrželi jakouž nějakou úroveň. A pro mě to bylo určitě jedna z nejlepších štací, protože jsem se tam cítil velmi dobře, jak po házenkářské stránce, tak i nějaké lidské. Já, kdybych se mohl vybrat, tak v tom Španělsku asi zůstanu možná i do konce kariéry, ale jak už to u nás u sportovců je, tak přebyla to lepší nabídka z rumunského týmu ČSM Bukurešť, a kde jsem následně strávil 3 roky. A tam to bylo, život v Rumunsku je celkově zajímavý, ale co se týče sportovní stránky, tak to bylo hodně, hodně kvalitní, protože první sezonu, vlastně i tu druhou, jsme měli velice kvalitní tým, plný cizinců. Byl tam i velice kvalitní trenér, který byl opravdu jako, ať po lidské stránce, tak sportovní, bylo to asi to jedno z těch top trenérů, které jsem kdy zažil. Po tom třetím posledním roku v Rumunsku, kdy jsme se už s týmem nedomluvili na dalším mém účinkování tam, protože tam taky vznikly nějaké finanční problémy, tak už v tu dobu jsem nějak laboroval s myšlenkou, že bych se možná vrátil domů, a čekali jsme s manažerem na nějaký tým tady v Evropě, na nějakou poslední chvíli. A pár nabídek bylo, ale nebylo až tak zajímavé. A vlastně až v konci nějak toho období, kdy se začalo už trénovat a začínali přípravy všude, tak mi můj manažer zavolal, že má pro mě Jižní Koreu, a jestli bych nechtěl zkusit tuhletu štaci. A okamžitě jsem asi kivnul, protože asi se to nepoštěstí každému podívat se do Jižní Koreje.
a jako sportovci a bylo tam určitě zajímavé. Za mě bych určitě neměnil, ale těch 7 měsíců, které jsem tam byl, bylo asi maximum, které bych dokázal zvládnout. Bylo to hodně ovlivněné i covidem, protože je pravda, že jsme 2 zápasy odehráli v roušce, což bylo pro mě absolutně absurdní. Jako to. A já jsem tam měl problém s trenérem, protože já jsem odmítal ten zápas hrát, a protože mi to přišlo úplně nelogické, jako proti nějakému fungování ve sportu vůbec jako mít něco nasazené na ústech, když člověk vydává výkon. Ale jak již mentalita jihokorejská, celkově asijská napovídá, že tam, co se prostě lidem řekne, tak to dělají. V Koreji to bylo založené v podstatě na takovém mém fungování samotném, protože anglicky s týmu moc lidí neumělo. Jediný v podstatě člověk, manažer týmu, který se mnou řešil všechny věci, který byl schopen mluvit anglicky, jinak jsem byl takový spíš vlk samotář. Ale já jsem za tu dobu byl tak zocelený, si myslím, hodně i tím Prešovem, bych řekl, že mě už nemohlo překvapit nic. Takže já jsem to, samozřejmě byly tam fáze, kdy si kluci na svátky odjeli domů všichni a já jsem byl vlastně poprvé za 15 let jsem nebyl na svátky doma na Vánoce, protože jak kdybych se vrátil zpátky do Koreji, tak jsem musel postoupit znovu karanténu 2 týdny, což klub akceptoval nechtěl. Tak jsem tam vlastně byl asi něco přes týden jsem tam byl sám, kde mě poslali na hotel a já jsem se tam jako snažil nějak neskočit z okna kvůli depresi, tak nějak bych to zhrnul. Ta myšlenka, že se vrátím domů, přišla v těch depresích v Koreji, když tady všichni seděli u vánočního stromku a já jsem tam seděl na hotelu sám u lahve vína. A řekl jsem si, že se vrátím domů. A bylo to opravdu rychlé, jednání bylo férové, rychlé, věcné, takže během týdne se to všechno dalo dohromady a já už jsem pak jenom tam víceméně nějak přežil 2 měsíce, protože sezona končila v březnu a já už jsem na začátku dubna byl doma. To se nedá vůbec srovnat, jako pro mě to je úplně něco úplně neskutečného, co se tady děje a já pro mě nejvíc dělá ten pocit, prostě, že jsem doma a vím, že tady patřím a ta atmosféra, mám těm klukům samozřejmě ke všem tady blíž, i když jsme se v podstatě většinou neznali, když jsem se tady přišel, protože to jsou mladí kluci a já jsem tady nebyl po tu dobu, co tady vyrůstali, ale opravdu je to pro mě nesrovnatelné a já jsem strašně rád za ten kruh, že jsem se vrátil a že můžu být tady, protože tady já nemám na co si stěžovat vůbec a s klukama si se všema rozumím a snažíme se spolu vycházet, ani se snažíme vlastně to tak všechno samo.